Aldo, vítej u našeho rozhovoru taky zase po nějakém čase. Jdeme se podívat na tvoji U19, jak to válíte. Vidíme výsledky, že zajímavý, takže tvoje hodnocení zatím. Moje hodnocení, tak výsledky jsou zajímavý. Zatím jsme většinu zápasů vyhráli, nebo všechny, kromě toho nejdůležitějšího, co jsme nezvládli s Roudným. To mě strašně mrzí a je to pořád ve mně. Pořád mě to jako tak nějak jakoby trápí, protože ten výkon zrovna nebyl úplně jakoby nejlepší. Ale jinak kluci jako fungují dobře, musím je pochválit, šlapou. Dostali jsme vlastně jenom jeden gól, když to vemu ze hry, to jsme si dali takovýho polovlastňáka první kolo, jinak jsme nedostali ani gól, takže vzadu to držíme a dáváme dost gólu. Takže jako spokojenost. No. Zatím to teda vypadá jako souboj spíš se scoringovou tabulí, jako takhle. Kluci střílejí hodně gólů. Střílejí hodně gólů, máme jako hodně šancí, ale vždycky je to, jaký si ten zápas jako uděláme, kdy ho otevřeme. Prostě třeba když jsem si viděl teď zápas tady s Hořovicema, tak člověk se podívá na výsledek 6-0, on ten zápas nebyl jako by úplně jednoduchý. Kdyby jsme nedali toho prvního, druhého góla na půli, tak si myslím, že to bylo jako hodně těžký. Pak nás to uklidnilo a pak když už kluci mají to sebevědomí, tak už to prostě jede, no, už to šlape, už to jde samo. No, jedna strana jsou výsledky a počet gólů, ale druhá věc je hlavně, že to je o těch klukách, který chcete připravit na to, aby skočili do dospělého fotbalu, protože na tom prostě příbramský fotbal je postavený a za B musí se vykopat zpátky vyšší soutěž. Tahle ta soutěž zjevně i podle výsledku není úplně adekvátní té konkurenci. Jo. Tak je to těžký, tak určitě ty kluci z dorostu jako jsou posunutí, hrajou už tu divizi, chodí kluci za A tým trénovat, hrajou tam za pokary, takže tohle je jakoby super, posouvat ty kluky co nejvíc, co to jde. Za mě třeba v té 19 teď hrál od začátku Engáč 14 let, prostě dvoumetrový fréři proti němu a zvládl to za mě úplně perfektně, takže s tímhletím jsme jakoby spokojení všichni a uvidíme, jestli se podaří postoupit nebo nepodaří, ale hrozně bychom to jako chtěli, máme hroznou jako touhu v té kabině to dokázat. No. To zní skvěle. Já se ještě dostanu třeba k tomu záměru, jak stavět ten tým, zkoušíte se bavit s Jirkou Kohoutem, typově skládat ty manšafty tak, aby ty posty tak nějak seděly podle toho, jakou typologii hraje to Ačko, Bčko a tak podobně? A tak jako to ani jako takhle typologicky, jako kdo kde bude hrát, nebo to ani jako ne. Spíš prostě ty nejlepší se jakoby, nebo řeknu asi jo, asi ty nejlepší se posunuli prostě do toho Ačka, do toho Bčka. A tady v té 19 zase tadyhle z toho mladšího dorostu se posunuli ty kluci, takže různě je to takhle naposouvaný, no. Jo, takže to není přímo o tom, není. Že ale brousíme tady levý křídlo, pravý křídlo a budeme to mít ne, tak tím způsobem. Ne, to určitě jasně. Ne, takhle to není. No. Stejně ale už v této kategorii ta profilace na ten post toho kluka většinou jako je relativně zřejmá, takže toho těch schopností jejich využíváte, to asi se nevím. Jo, stopro, no, tak asi každý trenér to cítí jako nějak jinak, každý by někdo z někoho udělá třeba levýho beka, někdo z něj udělá středního záložníka, tak si s tím člověk tak nějak hraje, jako hraju si s tím i já, občas to prostě nějak proházím, koukám, jako kdo se mi kde líbí v tréninku a takhle a hrajem si s tím prostě, no. My jsme to nikam úplně ven jako nepsali, ale vy tu náročnost doháníte i několika přípravnýma zápasama, kdy mezi tu ligu si vkládáte zápasy s těžkýma soupeřema. Byla tam Plzeň, Sparta, jestli se nemýlím. Sparta tam bude, Plzeň jsme měli teďko a myslím si, že pro nás i pro ty kluky je to super. Vidím prostě takovou zase tu motivaci. Je to blbý říct, ale jako když vidíte jako Hořovice, Beroun, Roudný, jako tak to nezní tak, jako když hrajete proti Spartě Praha nebo Viktorii Plzeň, že jo, tak to ani ty kluky nemusíte tak nějak jako motivovat. Takže teď jsme hráli v Tochovicích, sehráli jsme výborný zápas 19, pak jsem viděl 17, taky výborný zápas, takže je to jakoby dobrý, si myslím. No. Navzdory tomu, že jako ten tým padnul teďko na tu třetí ligu, tak vy jste se ale rozhodli, že udržíte tu náročnost těch tréninků a toho všeho právě směřovanou k tomu, aby ty kluci v podstatě měli v podstatě ligový parametry dorostenecký, je to tak? Je to tak, 100%, jako já sám za sebe, Jirka je prostě strašně náročný a já bych neslevil ani, kdyby to byl okresní přebor, tak bych to chtěl dělat jako by prostě co nejlíp a jako tak
tak jak to cítím, jako dělat to prostě jakoby profi, no. Samozřejmě někdy klukům člověk jako musí ulevit, když mají tady nějakou školu nebo něco, to musí člověk tady jakoby přehlídnout, ale ta náročnost je velká, no. Dneska třeba měli ranní trénink, teď měli odpolední trénink, takže jako dobrý. Ve zbytku podzimu, řekněme, bývá ještě 2/3 zápasu na ten podzim, tak budete chtít uhrát maximum bodů. Co ještě je tam nějaký, je tam ještě nějaký sekundární cíl v tomhletom ohledu? No za mě, vyhráváme třeba ty zápasy, vyhrajeme 6-0, jako nikdy nejsem třeba spokojený, že bych prostě přijel domů a byl jsem úplně nadšený. To prostě nikdy není, bohužel, furt jako chtěl bych, aby to bylo lepší a lepší a aby to bylo prostě podle mě, aby to všechno šlapalo, to, co trénujeme, to nikdy prostě asi není, ani nebude, to ani nejde, ale ta náročnost prostě bude veliká, chceme se prezentovat dobrým fotbalem a vyhrávat ty zápasy, no, vyhrávat je. Super, Aleši, děkuju za povídání a těším se na nějakým z fotbalu na viděnou. Taky děkuju moc, měj se, ahoj.